Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska je to taky speciální video, protože se blíží mistrovství Evropy ve fotbale, přesně začíná za dva dny, když to natáčím. Když to stínu se stíhat a všechno, tak to vyjde hodně rychle a doufám, že to vyjde včas. Společně si vypredikujem, jak podle mě dopadne mistrovství Evropy ve fotbale roku 2024. Jsou tady skupiny, pak uděláme predikci třetích týmů, vím, jak ten systém funguje, to jsem si zjistil, a potom uděláme pavouka. Začneme skupinu A, takže skupinu A rozhodně vyhraje Německo, jako sorry, jste doma. Skupina dost lehká, takže Německo na prvním místě. A pak tady máme tři týmy, které vlastně můžou dopadnout úplně jakkoliv, protože jako Skotsko, Maďarsko i Švýcarsko je schopný prohrát Českou republikou, pro mě je to taky měřítko, že jste schopný prohrát s Českým a že nemá Česko šanci. Takže já si myslím, že čtvrtý skončí Skotsko a teď tady bude Maďarsko a Švýcarsko. No, to bude závěrečný zápas podle mě. Yeah, no shit, Sherlock! Dám asi Maďarsku, věřím, výjdu Maďarsko a třetí Švýcarsko. Skupina B. Španělsko, Chorvatsko, Itálie, Albánie. Určitě první skončí Španělsko, to má jako letos hodně silný tým. A Italové skončí druzí, sorry Chorvati, vy už máte přestarlej tým. Třetí Chorvati, čtvrtá Albánie. Takhle se to dopadne. Skupina C. Slovensko, teda Slovinsko. Cože? Aha, ten vtipně zavřou všichni. Dánsko, Srbsko, Anglie. Tým, který od roku 1966 nic nevyhrál, skončí první. Tady budu trošku kontroverzní, ale myslím, že Srbsko má na to skončit druhý. Ty vole, co to meleš, ty vole? Třetí Dánsko a čtvrtý Slovinsko. Zabij mě! Skupina D je taková jakože výběr Afriky. Potom zbytek. Asi není oče. Druhý Nizozemsko, třetí Polsko, čtvrtý Rakousko. Skupina E, Ukrajina, Slovensko, Belgie a Rumunsko. Myslím si, že Belgie se nenechá utéct z postu z prvního místa. Potom silná Ukrajina, jakože Ukrajina letos bude hodně silná. Třetí skončí Slováci. Cože? A čtvrtý skončí Rumuni. Tak myslím si, že dopadne skupina E. Skupina F, Turecko, Portugalsko, Georgia, a ne ta z USA, ale ta z Ruska. A Česko. Asi není o čem, jako Portugalci. Poslední, jako jestli neporazíme Georgiu, jako jeden ze států USA, tak jako nemáme šanci jako na nic, takže tak. No a tady to je případ, jako případ Maďarsko a Švýcarsko, nebo případ Srbsko, jo, tady těch dvou prostředních týmů, prostě druhý, třetí, který se prostě porvou o to a bude šťastnější někdo prostě, nabojí lepší formu. Já našim věřím, já jdám na druhý místo. Not great, not terrible. Já věřím tomu. Georgii porazíme, to i Turkové, a pak ty Turky porazíme prostě nebo remizujeme a díky skóre, když s Portugalskem prohrajeme o míň a Georgii porazíme o víc, tomu věřím, než Turecko. Turecko minulý smysl si úplně Evropě úplně vyhořelo, takže si myslím, že máme šanci na to skončit druhý a zajistit si postup z druhého místa, což by bylo naprosto skvělý, protože by se vyhli týmům jako je Francie, že jo. No. Ještě musím vybrat teda čtyři týmy, z třetích míst to postoupí. 2000 years later. Že takhle podle mě dopadnou základní skupiny a takhle ty postupší týmy. Jdeme pokračovat na pavoukovou část. Pavouková část. První se vyřádá bude Španělsko-Slovensko. Well. Všichni víme, jak jsou to Španělé, jak jsou to Slováci, sorry Slováci, ale dál do Španěla, jakože pardon, ale jako tady postoupí Španělsko a nikdo nemůže říct nic. Německo-Srbsko, sorry Srbové, ale jakože umíte překvapit, jste silný tým, ale tady jdou dál Němci. Portugalsko, Švýcarsko, dáde Portugalsko, není o čem. Nizozemsko, Ukrajina, no. Ukrajinu nedokáže porazit ani Rusko, ale ne, Nizozemsko, osobně Nizozemci. Belgie, Chorvatsko. Zabij mě! Takže Belgie. Jednoznačně. Francie, Česko. Proč by se vyhli týmům, jako je Francie, že jo? No. Ale tady postupí Francie. Sorry Česko, z osmi finále se nedostaneme. Osmi finále úspěch podle mě pro český fotbal. Ale na Francii mít nebudeme. To jako skončí třeba 3-0. Jakože rozdílem třídy. Pokud se Francii nezraní první 20 hráčů nominace, tak jako není šance, že by jako se nedostali aspoň do semifinále. Anglie, Turecko, tady podle mě Anglie, jasný, koukám, že dám vždycky první tým.
Maďarsko, Itálie, dám Itálie. Za mě tady nedávám žádný překvapení, nějak turnaje. Takže to jsou moje osmifinále a jdeme na čtvrtfinále. Anglie, Itálie. Pojďme si říct, že Anglie má za dlouhou dobu fakt nadupaný tým. Jakože fakt nadupaný tým a nejslabší článek Anglie je její trenér. Sorry not sorry, to co udělal na mistrovství světa v tom penaltovém rozstupu, no to prosím, z té Evropy. Jak tam poslal na střídání na posledních jako 5 minut prodloužení s někým. To bylo s Itálií ve finále mistrovství Evropy. No a to tady to posral tým. No mimochodem, já jsem fanil Italu tenkrát a takže tady by byla repríza vlastně posledního finále. Yeah, no shit, Sherlock! A já si myslím, že Anglie letos bude úspěšnější, protože v Itálii nemá, jako má tam pár jako Kiesa a další hráči. Už je kvalitní tým, ale Anglie letos je fakt nadupaná. A myslím, že tady ta neschopnost Southgatea se ještě neprojeví. A Anglie postoupí. Belgie, Francie. Podle mě tady Francie prostě postoupí, protože Belgie už nebude stačit, co se týče fyzicky. Francouzi jdou dál a utkají se s Anglií v semifinále. Portugalsko, Nizozemsko. Víc bych to tady přel Nizozemsku, protože mám rád nizozemský fotbal. Ale myslím si, že tady budou hodně Portugalci, letos jsou na dupaní. A ještě i s Ronaldem. Srdce říká Nizozemsko, ale hlava říká Portugalsko. Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Španělé a Němci. Hodně zajímavý souboj. Hráli spolu na mistrovství světa 2 roky zpátky ve základní skupině, kde ty Němci nepostoupili. A myslím si, že tady letos jako ve čtvrtfinále by mohli být úspěšnější Španělé. Španělsko, Portugalsko, sorry not sorry, tady není o čem pro mě, tady cesta pro Portugalce končí a Španělé jdou do finále. A proti ním Anglie, Francie. Tohle je fakt jako zápas jako hrom, bude hodně těžký pro oba dva týmy. Ale trošku víc věřím, že výběr Afriky to zvládne. Fotbal zase nepůjde domů, zase půjde do prdele, postoupí Francie do finále. Asi všichni chceme vidět souboj Španělsko-Francie. No. Můj názor je, že to bude hodně dobrý fotbal, ale víc věřím Španělsku. Se stane Španělsko. Tak mi to velí srdce, tak mi to velí logika. Španělé mají kvalitního kouče. Pro mě dokážou hodně moc věcí. Já vám děkuju moc za sledování, doufám, že se vám líbila tato moje predikce. Pak se třeba někdy podíváme, jak moje predikce vyšla, podle mě nevyjde vůbec. Sázal jsem hodně na jistoty, žádný překvapení jsem tam nedal. Jakože ty skupiny jsou taky hodně vabák, bez hrou 3 zápasy a tam může skočit remíze a pak to bude o tom, kdo sami jsou těch karet, jo, takže hej. Na kromě potěší sdílení taky, mějte se hezky, členství a ahoj.